Tady máte tu barvu. Černou. Černou. Proč černou? Protože se koupila. A proč ne béžovou nebo hnědou? Teď to bude jak smuteční oznámení. Oh, to máte jedno. A koho to napadlo? Kdo to kupoval? Já. A nedalo by se to vyměnit? Nebo třeba použít na něco jiného? Já nevím na co. No, taky ne. No, já si koupím béžovou. No, počkejte, tak to všichni budou mít balkon černý a vy béžovej? No, tak to vyměňte. Podívejte se, jednou se rozhodlo, že se koupí černá, tak se koupila černá. Kdo to rozhod? Já nevím, bylo to černý, tak to bude černý zás. A vy byste v tom nemohl něco udělat? Ne, nemohl. A mohl byste, když máte funkci? Hlejte se, já jsem toho pro barák už udělal víc než vy. A hlavně večer neruším hrčením a boucháním, tak... A co jste udělal? Koupil jsem barvu. Černou. Jeden se černou, druhej modrou, třetí béžovou, čtvrtý metalízu. My nejsme duha, my jsme barák, vážená paní. Vlastně slečno, nebo co jste zač. Černá není barva, to je tma. Se zeptejte. Se, já pospíchám, víte, tak vemte si ji, no. A... No, teda. Jste se... si to měla vzít? Se vám povedlo. Naschledanou. Naschledanou. To je blbec. Baba. Dneska jsem měla krásný sen. Jaký? Zdálo se mně, že lidi nemají zuby. Vypláchněte si? Že mají jenom takový štětiny jako velryby. Živí se kaši a planktonem a hlavně, že já nemusím být. Vy máte zlatou vrtačku, paní doktorko. To protože jste přišel včas, pane Chromí. To vám nevadí, že je to tam slyšet? Snad jsem tak moc neřekla. Pojďte asistovat. Už by se měla vdát, nebo to s ní tady nevydržíme. Ivanko, nepijte nálet, není to zdravý. Proč by to nepila? No, dítě v tom ocet. Víš, co jí to dělá se žaludkem? To by takový malý dítě vůbec nemělo dostávat. A prosím tě, byli jsme to celé dětství a nic nám není. Kdyby si to dělala s pustí, kterou ono postav se a nepij to, není to zdravé. Hele, Sidra, 45letý svobodný inženýr, 190 cm vysoký, hledá sobě rovnou partnerku na celý život. Značka, kde tě, lásko, hledat? Poeta. Ty se do toho nepleť a běž radši dělat s Ivanou ty úkoly. Ty už máme brouku dávno hotový. Tak sprav žehličku. No jistě, jenom co pověsím brádlo, jo? Jo, a můžeš rovnou vyžehlit. Ano. Hele, to je solidní. 190 cm, to je chlapek hora. Já si to musím ještě našpendlit, otoč se. Já se vdávat nechci, mě nic nechybí. Tak to aspoň zkus, za to nic nedáš. To budu muset zabrat. Jak se ti líbí? Co?
No, bez vám. Jak se ti to líbí? Krásně. Co to je? Emane! Ano, Brouku. Jaký i se píše holuby pleskaly křídly? No asi tvrdý, když je ty holuby pleskaly, ne? Tvrdý. To má maturitu. Ovšem, pouze večeři. Víš, kdo je podle něho Hordubal? Lak na vlasy, viď? Podívej, Brouku. Hordubal, nebo Libar, já myslím, že ve výsledku to vyjde stejně na stejno, jo? Mhm. Už jsi zprávil tu želičku? Právě se na ní chystám. Hele, Evo. Jestli se stydíš, já to zkusím za tebe napsat. Počkej. Co to je? Co? Ale já jsem to... Kdo to zapravil? Já jsem to obarvila. No to jsi mě teda naštvala. Proč? Teď to bylo tak krásný. Prosím tě, Eva. Nevýrazná barva. No teď je to výrazný. Já teda nevím, proč se s tím vůbec šiju. Sundej to. Ty to buď nedáš, nebo to zapereš, anebo to zkazíš. A jí se to Béžovi nelíbí. A bude, by se jí to líbilo, když má tady kolem sebe samej křiklavej kýč. Jo, tak kýč, jo. A ty to máš decentní a krásný, ale zase ti chybí chlap. Ale no tak děvčata, vyšpeň se z příčky, prosím tě. Ukážeš mi, co si jí chtěla přijít na tu panenku. Pojď. Prosím tě, tak... Tobě vadí, že nám pomáhá? Ne, mě vadí, že dělá pořád ze sebe chytrou. A proto se nikdy nevdá. No, kéžby. A taky mě vadí, že mě pomlouvá u naši. Počkej, jak to je to? No, jak to můžou jinak vědět, prosím tě. A co? Emane, představ si, že ona jim říká, že já doma nic nedělám a že se nechávám od tebe obskakovat. No, Brouku, kdo mohl říct takovejhle nesmysl? No, ona. No teda. Řeknu ti, lidi, jo, to je pěkný ksindl. Když já jsem na všechno tak sám. Já už to sklidím. Už to bude. Zapsala ses do té vesny? Mami, žádná vesna dávno neexistuje. Tak jak se chceš naučit vařit? Já umím. Na obědy chodíš v práci a večer si vezmeš chleba. Vem si příklad z Hanky. Ještě sem chodí ten... Ne. Můžu se podívat na televizi? Tatínku, jsi na návštěvě, nejsi doma. Tak co se budeš dívat na televizi? Tak ho nech. Tak si ji pust. Ale ne, to já nechci. To. Tuhle jsem slyšela v televizi, že žena po 30 už není fyziologicky vhodná jako matka. Dáváš si tu rozpustnou nebo tu normální? Tu rozpustnou. Hanka pije tu normální. Tahle ta... Tahle nějak smrdí. Tobě už taky bude 30. Mami, já normálně žiju. Nic víc nemůžu dělat. Jenže dneska se žije nějak jinak. Ona na tom něco bylo, když si ženská držela chlapy víc od těla. Chceš mě? Dobře. Ale napřed k oltáři. Jenomže ty se s každým moc kamarád. Teď jsem to kvůli tobě zkazila, no. Thank you.
Doktorka Janotová. Ano. Inženýr Vojtíšek, těší mě. Těší mě. To je pro vás. Děkuji vám. Čekáte dlouho? Ne, asi 10 minut, já jsem přišla dřív. Prosím. No, dochvilnost je výsadou králů a královen. Já jsem měl problémy se psem, promiňte. Ne, nic se nestalo. Se psem? No, já mám 3letého boxera, víte? A musel jsem ho na tu dobu naší schůzky svěřit příteli. No, možná vám to připadá jako hloupá výmluva, ale... Ne. No, já jsem se vždycky přesvědčil o tom, že pravda působí dost nevěrohodně. Ale já si opravdu nevymýšlím, paní doktorko. Konec konců mám zpoždění necelých 5 minut. Ani, nic se nestalo. No, já jsem ho mohl nechat čekat ve voze, ale Cezarek je nerad sám, což je pochopitelné. Nám samo to taky není moc příjemné, že? Budete si přát? Juice. Juice? Juice. Paní doktorko, víte, já jsem měl jenom obavy, jestli se poznáme. Ale váš dopis mě nenechal na pochybách, že... Že co? No, že jste velice osamělá žena, takže můj instinkt... Zajímáte se o psy? Ne. Ne? To je škoda. Můj Cezar je velice roztomilý tvor. Já tady mám jeho fotografii. A nebo jestli chcete vidět originál, tak já jsem tady vozem... Ne, děkuji, pane inženýre. Možná někdy jindy bych ho velice ráda poznala. A teď radši tu fotografii. Prosím. Tady je, prosím. Já už jsem s ním vyhrál 2 výstavy. Konkurence byla veliká, dokonce v Maďarsku, v Nýreďháze. On je z dobrého vrhu, paní doktorko. Jeho matka byla... Nenudím vás? Ne, naopak. Děkuji. Nevěřila byste, paní doktorko, jakékolikrát maličkosti rozhodují v tak silné mezinárodní konkurenci? V jakých poměrech musí být jednotlivé proporce? A škoda, že nemáte vztah k psům. Neznám věrnějšího tvora, ale vy taky vypadáte docela sympaticky. Jsem myslel, že bychom si mohli udělat takovou procházku ve třech, abyste se poznali. No, to víte, on Cezar je vlastně takový prubířský kámen, takový lakmusový papírek. On je vlastně jediným mým koníčkem. Kdybyste viděla, s jakou radostí mě vítá, když přicházím domů. Tady je ten čas. Děkujeme. Ještě nějaké přání, prosím? Já myslím, budu platit. Platit? Dohromady? Zvlášť. Zvlášť. Vy už odcházíte? Já jsem... Já, víte, my chodíme... 60, prosím. Je to v pořád. My chodíme s Cezarem 2x týdně cvičit. Jestli byste chtěla, tak bychom... Nezlobte se, pane inženýre, já se domnívám, že vašeho Cezara vám zřejmě zcela jistě nenahradím. Nashledanou. Ale to je škoda. Já jsem vám toho chtěl ještě tolik říct. Paní doktor. Úžasně je důležitý, jak člověk vypadá. Důležitý je, jestli ho ten druhej bere. Teď tam ale. Ještě brouku. Podívej se, jak jsem si ho vychovala. A ten proces není ještě skončený, že? No tak já jsem dlouholetým pozorováním žen, hlavně těch vlastních, dospěl k názoru, že klást jakýkoliv odpor je úplně zbytečný a proto to nebudu měnit ani dneska. Ale brouku, můžu ještě něco říct? Jistě. Evičko, já si myslím, že ty lovíš ve špatných vodách. Co? Ne, podívej, tak já například mám třeba maturitu, že jo, díky tady Haničce. Ale já si myslím, že ty by si se měla rozlídnout spíš než po těch intelektuálech, po normálních takových hlupácích, jako jsem třeba já. Co? Víš, brouku? No. Nechte toho, mě to nebaví. A proč jsi vůbec nedala udělat dítě? No. Ještě. Ne. Já pustím televizi, ne? No. Je. Že metoda kontakt má mnohem více
výhod než individuální způsob seznamování, protože zaručuje prvotní... Myslíš, že by nás počítač vybral? Není důvodu, proč se dnes... Já si myslím, že ty jsi chytřejší než celý počítač. ...stydět nebo považovat tento způsob seznamování za nepřirozený. A všem podle takového počítače by... ...umožňuje provést předběžný... Romeo neměl u Julie šanci. Nebo partner, no nebo ten Břetislav a Jitka. Věku, povahy, zálib a... Ale Břeť... No Břeť a Jitka. Ale to je jeden chlap od nás práce, jezdí tam ze Štěrko. ...který normální způsob seznamování dělá potíže, dává tento ovšem, způsob velkou šanci. Ovšem, víš co, nevím, jak může takový počítač pracovat třeba ženský šarm? Hele, tak ten tvůj šarm, ten by nespracování japonský počítač. Je zajímavé, že průzkumy ukazují, že manželství uzavřená prostřednictvím kontaktu hele, jsou obecně vzato. Když rozumíš, tohle to jsou takové řeči, oni něco řeknou, jo, teď to, něco neřeknou, něco si nechají pro sebe a kdo se pak to má vyznat, už mají o sobě co říkáš? Představí, dost o sobě vědí co? A nesázejí na falešnou romantiku. Víš co? No? První radši měl samozřejmě vždycky napsat. Víš, že to je nejlepší. Ještě bych se rád zeptal, když je dotazník řádně vyplněn a odevzdán, tak je to nejde každý svého partnera. No, někdo dostane tři odpovědi, někdo dvě, někdo jednu a... Ale nějaký účel to má. Prosím vás, ohníček a mateří doušku. A tohle. Nepiš vysokoškolský, napiš středoškolský. Muži nemají rádi vzdělaný ženy. A tak středoškolské. V poslední době se dostávám do konfliktu častěji než ostatní. A to jo. Nedostává. Často jednám na základě okamžitého nápadu impulzivně. A to jo. Kde pak? Nejednám. Takový ženský nemají muži už vůbec rádi. Okolí mě hodnotí jako snaženlivého člověka. To teda ne. To teda jo. Nehodnotí! Já tě hodnotím. A já jsem okolí. Pořád si stejně jenom u nás. Takže záleží na našem hodnocení. Že jo, Emane? Ano, Breuku. Když se rozhodnu, tak mě mé rozhodnutí nikdo nerozmluví. Rozmluví. Nerozmluví. Rozmluví. Dál. Některé věci mě až nepřiměřeně rozlítostňují. To jo. Nerozlítostňují. Nerozlítostňují. Dobrý den. Dobrý den. Jo, já jsem vám jenom chtěl říct, že včera na schůzi se odhlasovalo, že po 8 hodině by se už nemělo šít na stroji.
A kdo to odhlasoval? No, schůze. Ani nevím, že byla schůze. Prosím vás, jste si to měla přečíst na nástěnce, to bylo. A jak to, že se nesmí po 8 hodině šít na stroji, pane Chládku? Aha. Když tady to je, klid v domě v letních měsících až od 10. Odhlasovalo se to. Tomu nerozumíte? No nerozumím, protože buď máme platný domovní řád, a nebo tedy neplatný a v tom případě odsundáme. Vidíte se, jestli si myslíte, že když zničíte jeden vítěz domovního řádu, že ho zrušíte, tak to si nemyslete, to vám stejně napíšu k úhradě. To je přece pomůcka, domovní řád. Si občané mohou demokraticky odměňovat. Klid do mě. Samočinný počítač vám dává v úvahu tohoto partnera Jan Chládek. Jan Chládek. Lechovičova 36, Ostrava 2. Věk 31 let. Národnost česká, stav svobodný, zaměstnání projektant. Vzdělání trochu zpozdím. Ne, to je v pořádku. Nepotřebuji. Já jenom čekám na důvěrníka. Na řemeslníka. Já jsem říkala na řemeslníka. On už by měl odejít. Ne, není tady. Co by tady dělal? No ne. Takže se chodí do práce, co? Tady to si přečti. Eva se mne, to je hezké jméno, takové, víc? Postavy menší, ale za to má maturitu, Honzo. No to je bezvadný. No to ti gratuluju. A to nejdůležitější, to jsi nevšim, jo? Že to je sousedka z vedlejšího bytu. A ty to je dobře, aspoň to máš blízko. Co? Upřímnou soustrast. Je pěkná. No já nevím, hlavně protivná. Šije, buší a je spupná. No a pracovitá. A co budeš dělat, Honzíku? Já nevím, zeptej se vrátí. Co jsi to vymyslel? No, já jsem si to vymyslel. Já jsem si to vymyslel, abych ti pomohl. Jinak bys úplně zblbnul. Si za ní běž sám.
Je to stejný nesmysl jako ty inzeráty. Když to lidi vyplňují sami, tak je ten počítač bezmocný. Jak vypadá? Já ani nevím. Já vím jenom, že se mu líbí černá barva. Ale já ji znám moc dobře, ty je neznáš. Tak se nehádejte. Hraje se ze strany. Hraje. Vyhazuje se ze strany. Byl to out. Teď byl. Au! Tady byl faul. Po 8. Po 6, z boku. Bobby, to nebyl žádný faul, normálně ti to vypichnu. A prosím tě, tak od čeho ten škrabalec tady na ruce? Víc jsem se tě ani nedotkl. Jo, ty tvoje vypichovačky jsou vždycky faul. Hrajeme, typ jedno. Tak z boku. Hraj. Fauluje jako ty, ne? Tak se uklidni. Já s váma nehraju. Takové má hajzlema hrát nebudu. Teď se nebude hrát 4-5. Příště každý přinese 5 korun na školníka. A nám to chutná, paní doktorko? Třeba ano, chutě můžou být různé. Už jste tu omáčku zahušťovala? Ne. Tedy to je nutné? Ovšem, že je to nutné. Vy se nebojte, že se vám tam nadělají žmolky? Ani ne. Tak to já bych se bála, ale já vařím teprve 40 let. Jíšku. Vaření je věda, musí se provádět s láskou, ale když vás to nezajímá, nevyhazujte zbytečně peníze, paní doktorko. Vemte si příklad z pana Růžičky. Mohl by pomalu vést kurzy za mě. Pojďte sem vy, paní Konvalinková. Z toho si nic nedělejte. To se naučíte. Dávejte radši pozor, paní doktorko. Vysvětlu, jak se správně zahušťuje, to by vás mohlo zajímat. To jsem prosím vyrušoval já, paní Pivoňková, já. A, vy to můžete dovolit, mistře. Vy už jste kuchařskou maturitu složil. Ale paní doktorka je na propadnutí. Můžu vás pozvat na skleničku? Jste žena pro konvenční vztah. Víte o tom? Doufám, že si toho váš nastávající vědom. Zatím žádný nebyl. Tak proč se učíte vařit? Kdyby třeba byl. Proč myslíte, že nejsem žena pro konvenční vztah? Ženy mají přece dneska úplně jiný cíl, ne, než vaření. Dělají kariéru, snaží se nám vyrovnat, děti se rodí ze skumavky, takže nás za chvilku vůbec nebudete potřebovat. Proto jsem rád, že jsem potkal ženu, která chce být tím, čím žena odedávna byla. Služkou? Já to myslím jinak. Rodina je v krizi. Žena byla přece vždycky nositelkou pohody. Utvářila rodinnou atmosféru. Ostatně to, že se učíte vařit, to mluví ve váš prospěch. Dáte si?
Já nepiju. Já piju. Je to jediná věc, která mě drží při životě. Někdy nemám odvahu ani vstát. A kdy se probouzíte? Kolem 9. A kdy vstáváte? Proč? Proč bych měl vstávat, když moje obrazy stejně jiný nepotřebuje? Jak to? Lidi jsou nějací divní. Strašně rád bych vás někdy namaloval. Já myslím, že snadno najdete krásnější objekt. Krása mě nezajímá. Děkuju za poklon. Máte oduševnělou tvář. Někdo se sem dobývá, promiňte. Ano, ano. To jsi nečekal, co? Hele, počkej, já se odsaď nehnu, dokud nezaplatíš. Já tady mám návštěvu. Jo, dámsko, no jo. Hele, mě tvoje ženský nezajímají, zaplať alimenty. Prosím tě, nech to, buď tak laskavá. Další žena pro nekonvenční vztah, jo? Moje bývalá žena. Pojď, počkej. Jenom pro vaše informace, slečno. Já teda nevím, jak jste spolu daleko, ale já jsem ho celá léta vydržovala na studii, víte? Nečekám žádnou vděčnost, to ne. Ale na děti se platit musí, to jistě uznáte. To je snad naše soukromá věc. To byla naše soukromá věc a já volám k soudu. Neodcházejte, slečno. Taky vás chtěl Sláťa malovat, taky jste mu na to nalítla, jo? Za prvý je mi nesympatická, za druhý jsem kvůli tobě napsal, že jsem vysokoškolák. No a co? Prosím tebe, to neumí zahrát vysokoškoláka. Představ si našeho šéfa. Je ale zajímavý, má tu takové vnitřní napětí. Koncert. Ty pozveš na koncert. No a v příhodné chvíli řekneš třeba dvě silné místo. To je silné místo. Znáš impresionisty? No to víš, že jo. Co to je? To jsou malíři, víš. Van Gogh, ku příkladu. Jo, ten si uříz ucho. No vidíš, to ti blízký. Van Gogh je expresionista. Impresionisti jsou Manet, Monet, Degas, Renoir, Serra. No, tak Miriam tě proškolí. No ne, já si radši přečtu nějakou knížku, nebo... No. Jestli chceš, tak se stav u mě. Já ti knížky půjčím. Jo, tak... No. Tak dobře, tak... Kdybys byla tak hodná, přines mi zítra do práce, jo? No, dobře. Zlobíš se? Ne, ale nevím, co tady vlastně chceš. Já jsem úplně na dně. To se mně stává taky. Něco jsem ti přivez. Já to nechci, Miloši. Co já s tím? Dej to Marii. Já jsem to koupil tobě. Je to z Vídně. Já jsem ti to řekla jasně. Jedu přímo za tebou. Celou cestu jsem myslel jenom na tebe. No to je od tebe hezký, ale...
Nedá se nic dělat. Já se zblázním. Kde máš vývrtku? Já pít nebudu. Tak si se mnou aspoň ťukneš. Já to jenom vypiju a hned zas půjdu. Mám jet do Tater, na Sovsen. Bude to 3 dny a 3 dny bysme tam zůstali spolu. To jsi mi přišel říct? Mě to jen tak napadlo. Vždyť jsi říkal jenom ťuknout. Tak promiň. Já to odliju. No. Miloši, nech to. Měla bys? Musel bys mi něco říct. Co? Ty víš dobře. Můžeme si o tom popovídat v Tatrách, tam bude času dost. Jedině tady a teď. Víš dobře, že bez tebe nemůžu být. Já mám složitý život. Neříkej mi to, Miloši. Já jsem to slyšela 1000krát, to jsme probrali. A já už o tom nechci slyšet ani slovo. Tak co mám dělat? Já nevím, to je tvoje věc. Já jsem opravdu na dně. Jsi říkal. Pochop, že se teď nemůžu kvůli Martině rozvíst. Já ji nemůžu zklamat, aspoň ne v tomhle věku. Miloši, já to chápu. Kdyby jsi viděla, jak se náš ředitel bojí počítačů, protože jim nerozumí. Já mám jenom strach, že mu jednou něco řeknu a on mě vyhodí. Stejně se mu už doneslo, co jsem řekl na oddělení. Marie pořád bolí hlava, v noci má záchvaty. Já se jí nedivím. Ukáž. A už mi nenalívej. Nenalívej. Tak já to odliju. A nech to. Pojeď. Miloši, ty mě tady pořád říkáš takový... Já nevím. Všecko možný a to nejdůležitější mě neřekneš. Víš, co je nejdůležitější? Vědět, který čísla vyhrajou ve sportce. Ale to nevypočítá nikdo. Tak já ti řeknu, co je pro mě nejdůležitější, Milošku, zbavit se tě. I takhle už to dál nejde. Nebo, nech mě, já nechci. Nebo. To je pořád dokola. Co to je? To je ta moje košile? Jo. Ona zaprala i tu moji košili. Já se z toho zblázním. Nech mě jenom takhle ležet. Nic víc. Už já nechci. Já mám známost. Koho? Jednoho přítele. Dobrý den. Je tady někdo? Pojď. Dobrý den. Já jsem vám přišel ukázat Cezara. My jedeme z Bratislavy.
jsme tam vyhráli druhou cenu. Teda původně první, ale to víte, porota má někdy subjektivní kritéria, že? Já... No, není to krásný tvor? Tak, my půjdeme. To je jasný, Honzičku. Dostala víc nabídek a tak si vybrala. Nech ho bejt. Ten je ztracený, ten se neožení nikdy. Ale proč? Vždyť je tolik žen, které by měly zájem. Jenomže on se ženit nechce. Ale taky nechce být sám. Je-li interesantní muž osamělý, pak zatím vidím vždycky jenom ženskou neobratnost. Aha. Pak ovšem vůbec nechápu, proč ten tvůj od tebe tak obratně uprchl. Já jsem uprchla. Můžete být chvíli zticha. Chtěl bych něco dělat. Vážený pane, zvu vás na komorní koncert dle přiložené vstupenky. Silné místo. Cože? Je to silné místo. To ano. Vy asi rozumíte hudbě, že? No, prostě, jak bych to řekl, já mám hudbu rád. Já mám rád hudbu, která má prostě určité vnitřní napětí. A tahle měla? No, Já se zajímám o hudbu prostě jako o čistě prostě jako o zvláštní estetickou kategorii, ale co, podle mého názoru teda já dávám víc přednost před Hindemithem Janáčkovi a vůbec celé pařížské šestce, včetně Vola na střeše. Koho? Vola na střeše, to je taková opera, to neznáte toho. A kdo to napsal? No, to, no, jeden z té pařížské šestky, ale Janáček to určitě nebyl, ten by volal. Já bych řekl, že hudba nejsou žádné hádanky. Například ten dnešek byl ovlivněn impresionismem. Manet, Monet, ten... Manet, Monet... To máte jedno. Manet, Monet, Degas, Renoir, Serra. Kdo? Serra, to na konci. Jsou všechno impresionističtí malíři. Vy se zajímáte o malbu? No, já si maluju. Malujete obrazy?
Já dělám všecko, já pletu, šiju, maluju obrazy. Teda stěny, jako. Jako obrazy na stěny? No spíš hladké, váleček nesnáším. Jo, tak to já... Já nemaluju. Teda, já si to nemaluju. Cože? Nic to. Jenom tak žvaně. Děkuji vám za pěkný večer, pane Chládku. Hlavně, že to máme za sebou. Jak jste to myslel? Já jsem si říkal, že vám ten počítač asi neudělal moc radost. No, překvapilo mě to. Oni mě do toho v práci kecali, když jsem to vyplňoval, takže to všechno neodpovídá pravdě. Já jsem jenom středoškolák. Já jsem zase taky něco sfalšovala. A jsem bez perspektivy, protože jsem byl zavřený. Za co? Vás to zajímá? Jistě. Já si myslím, že máte svých starostí dost. Jakých? Se svým přítelem. S kterým? S tím, co byl na koncertě. No, byl tam jeden můj známý. A co? Proč jste mě pozvala právě tam? Já nevím. Dobrá noc. Naschledanou. Naschledanou. Ne, já opravdu. Víš, já když se ráno probudím a kouknu se na sebe do zrcadla, tak se divím, že kolem hlavy nemám svatozář. Tak se posáď. No. Ne, takhle jo. Hele, on je fakt hodná holka, jo. Ale pořád luští ty křižovky, furt se něčemu směje, jako he. Ukaž. He. Ta šestka dole se mě nelíbí. Počkej, tě, jak někde otevře pusu, tak hned jako po zubech, jo? Otevři si. A? Ta není dobrá. Ne? Chuchou je? Au! Ahoj. Víš, já...
Já jsem zubař a ne psycholog. Jo. Já neumím pomoct ani sama sobě. No, že to víš, to jako, vlastně je to těžký. No. Já fakt nevím, co mám dělat. Já umím opravdu jenom vrtat. Otevři si. Jo. Tady nikdo není. Vy jdete k nám? Ne, ne. Kde bydlíte? Na Fifejdách. Tak to patříte k nám. Týden. Dobrý den. Nemáte sestru? Já jsem tady. Ale má sestru, to je moje žena. To je jeho žena. A moje sestra je jeho žena. Je tak, vy jste jeho žena. Já? Čím, klid. Já vám to vysvětlím. To je zdravotní sestra. Tohle je sestra mý ženy, takže moje žena je její sestra. Jasný? Ano. Jo? No. Nás je moc, víte. Tak děkuju, ahoj. Já jsem její sestra. A vy jste lékařka? Co vás bolí? No, celkem nic, jenom tady, víte, mě trošku se pobolívá, tak jsem myslel, že bych mohl přijít na kontrolu. Je, a to vás musí pořádně bolet. Ani ne. Bolí, že? To jde až na nerv. Mám ho přichytat, až jsem paní doktorko. Vydržíte bolest? No, jistě. Totiž... Já si myslím, je docela možné, já to uzavřu a ono se to uklidní. Takže bez? Já myslím, že bez. Takže půlku? Půlku. Sestři, podržte mě ten jazyk, já ho nemůžu udržet. Netlačte na ten jazyk, nebo vám do něj paní doktorka udělá díru. Já to nevím. Ten má strašnou sílu. Uvolněte se. Já jsem se klidný. To bolí. To se k večeru někdy stává. Chcete prášek? Už jsem si vzal. Co? Různý. Jaký? Pojďte dál, já se vám na to podívám. Posaďte se. Sedněte si. Ono to asi opravdu chtělo ten arzen. Jakože byste mě rovnou otrávila? Ne, to se navrtá živý nerv. Oh. Ale tak, tak to zase nebolí. Vloží se tam arzen na uklidnění a druhý den se to pak zavře. No ono to bylo trochu hlubší, ale já jsem vás zase nechtěla tolik trápit, víte? To je od vás milé. Vy jste si to ničím rozcitlivěl, co? Zkažte. A to se uklidní. Bolí vás to moc? Ani ne. Já vám tady teď bohužel nemůžu nějak pomoct. Tak já už půjdu. To byste musel jedině na pohotovost. Vy to tady fakt máte všechno béžový? Já tady bohužel nemám žádné nástroje, takže jedině do revoluční. A nebo kdybyste vydržel do zítřka, tak vám to otevřu. Já myslím, že nejlepší bude, kdybychom to odvrtali. Měl jsem dokonce před svatbou.
ale zavřeli mě. Já jsem chtěl být bohatý, úspěšný. Chtěl jsem udělat kariéru, mít krásnou ženu. Nevím, že proč by si měla brát kriminálníka, když teda ona věděla, že jsem nevinnej, protože jsem všechny ty peníze poctivě vyplácel, že jo. Já jsem totiž chtěl splnit plán, abych se zavděčil. Jenomže... To nešlo jinak, než že jsem musel najímat takové ty nepracující. A oni si mysleli, že to jsou mrtvé duše. Tak prostě to nevyšlo. Paní doktorko, já vám velice děkuji. Mně je to líto za málo, já bohužel i tahle tady epizoda našich vzájemných vztahů se jaksi nepovedla. Ale to taky nevadí. Já vám přeji šťastnou, klidnou, ničím narušenou, dobrou party. Máte před sebou lístečky. Muži žluté, ženy růžové. Každý z vás na svůj lísteček nakreslí dárek, který by chtěl dát své vyvolené. Kdo z vás má pocit, že by to nedokázal, může ho popsat slovy. My pak projdeme mezi vámi s našimi krabičkami a vy do nich jako obvykle vložíte své lístečky. A náš počítač potom vybere vhodné dvojice k seznámení. Máš probisku? Jsi tu nová? No. Nezlobte se, já jsem viděla, že ještě svítíte. Jak je vám? Bolí? Teď mě bolí spíš hlava, takže ten zub už mě bolí míň. Já bych vám uvařila hřmánek, nechcete jít dál? Já bych se vám na to ještě podívala, nezlobte se. Posaďte se. Citlivější lidi někdy takhle reagují, ale vy mě to nebudete věřit, mně se to ještě nikdy nestalo. To bude asi tím, že jsem si vzal trochu slivovice, víte? V kombinaci s práškama?
Mě to strašně bolelo. No to si můžete gratulovat, že jste dopadl takhle. Neříkal jsem něco? Ne. Jestli jsem něco říkal, tak... Nemáte hlad? Co pak můžu jíst? Vy můžete jíst, vy nesmíte kousat. Vy musíte kašovitou stravu, já vám uvařím krupici. Krupičnou kaši? No, to vás postaví na nohy. Máte ji rád? No, celé jo. Neříkal ti něco Eman? Ne, co se stalo? No, on zmizel. A kam? On mi utek. Že už to doma nemůže vydržet. To tady jenom zamíkám. Ale co nemůže vydržet? Teď má všecko, teď mu nic nechybí. Prosím tě, pojď k nám. Pojď mi hlídat Ivanku, já musím za ním. Kam? No, já ti to potom povím. Pojď. Teď? No, jasně. No, tak přivolej zatím Víta. Jo. Vezměte si ten hřmánek a potom zamkněte. Možná, kdybyste si s tím míchal... Počkejte, já jsem se vám na to vůbec nepodívala. Kdybyste to nemohl vydržet, tak jeďte na pohotovost do Revoluční. Ale radši vydržte, já myslím, že to bude dobrý. A zavolejte mě potom do práce. Jou. Co je legrační, že kdybychom ten počítač nepodvedli, tak bychom se vůbec neseznámili.